dál dál. Takže pro sestavu jsme si tam vytvořili tyto dva prvky. A jak teda takovou, jo, ještě to, co jsem zapomněl, to, co by nebylo špatné ještě, je zkusit si ještě tady ty díry pro ty šrouby. To jsem to zapomněl. Z jedné strany aspoň. Tak, pokud už to tam máte modelovaný a máte to už aj uložený, tak si ten budeme vytvářet novej, novej dokument, ale nebude to díl, ale bude to sestava. To je takový trošku atypický oproti tomu, jak jsme zvyklí, že nebudeme tady dávat ten díl, co je nalevo, ale budeme používat sestavu. Ale pracuje se s tím stejně, dáte prostě vytvořit nový sestava. Tak, když to potvrdíte, tak tady na vás vyskočí něco takovéhohle. To znamená, on se vás tady, nevím, vidět, on se vás tady ptá, jakože si tady chcete použít některý tady z těchto prvků, který jste vymodelovali. On pokud když si něco vymodelujete a uložíte to, nebo to upravíte a začnete to ukládat, tak on si pamatuje poslední vlastně prvky, které byste modelovali a dává je na výběr. Pokud by se stalo, že byste nějaký prvek tady neměli, tak stačí kliknout na procházet a ten prvek si dohledáte ručně. Tak, co my teda musíme teď udělat? Vyberte si jednu tady z těch částí, nejlépe asi tu část 1, a klikněte tady na to začít sestavu na tu fajfku tady. Když to dáte, tak ona se vám tam pěkně umístí a to, co je důležité vidět, je tady tohle. Je tam napsaný, jsou tam jednoduchý závorky E. A to znamená, že to máte fixlí, takže vy s tímto prvkem nemůžete už nějak žádným způsobem manipulovat. Je to prostě ukotvený. Abyste to mohli odkotvit, tak na to musíte kliknout pravým a použít tady volné. Což je dobrý vědět do budoucna. Když budete mít vždycky tu první věc, co vy tam dáváte, skládáte, tak se vám vždycky dává jako F, a vy s něho nemůžete jako, ano, přesně jako fix, ale že tam má to F-ko, takže vy s něho nemůžete vůbec manipulovat. Ale momentálně nám to nevadí, protože tohle je prostě pro nás podstava a to nám teďko mi jedno. Tak, ale když se podíváte, to prostředí je v podstatě stejné jak pro ten prvek. A s tím rozdílem to takhle, ano, máme tady skicu, máme tady nějaké rozvržení, sestavu a tak. Ale to nejdůležitější je tohle. My budeme používat tady tu analýzu, kde opět máme jedno změření, to je jediný, co si budeme používat. Nedoporučuju, řekl bych, že silně nedoporučuji používat skicu tady, a to z toho důvodu, že když si tady něco upravíte, tak se vám to neprojeví v tom prvku, úplně v tom základní, a upraví se vám to jednou sestavu. To znamená, pokud já bych tady udělal ještě jednu díru a uložil to, tak tento prvek je to takovej, bude nedotčený, tady ta díra bude. A pak to budete mít nekonzistentní. Jo, to znamená, pokud budete tady chtít přidat díru, tak vždy si to upravujete v tom prvku ne v sestavě. Pokud byste ten prvek chtěli otevírat a nechcete to nějak složitě hledat, tak stačí, když na ten prvek, který tady máte, kliknete pravým. A tady máte nahoře tyhle složky a když na ně kliknete, tak on vás automaticky přesměruje na ten daný prvek, který jste modelovali. Je to dobrý vědět, bude se vám to do budoucna hodit. Tak, dobře, ale jelikož to sestava, tak tady musí být víc těch prvků. Takže vy kliknete tady na sestavu, je to úplně nalevo, a dáte první věc, která vám tady svítí, a to je vložit součást. Když to rozkliknete, tak tady mám v nabídce i tu část 2. Takže na ně jenom kliknu a buď ji můžu jen tak vložit, nebo můžu zase tady přes tu fajfku, jak jsme to měli na začátku. Je to, ne, pardon, přes fajfku ne. Když to dáte přes fajfku, tak se vám to fixne taky. Musíte dát vložit součást a prostě to tady někde tady takhle hodíte. Jenom to vyhodíte ven. Když se podíváte, tak pokud jsme to neudělali přes tu fajfku, tak tady v té horní části nám bylo F-ko a tady máme jenom pomlčku. Když je to pomlčka, tak to znamená, že to je volný, a vypadá to asi nějak takhle. Můžu s tím tady takhle manipulovat, zatímco tady s tím fixným prvkem manipulovat nemohu. No. A
teď přijde ta nejhezčí část na SolidWorksu, která vůbec je. Není to modelování prvků, ale je to umisťování vlastně těch prvků do sestavy. Tak, vy samozřejmě můžete používat taky mezerník, taky se vám tady bude hodit, ale momentálně jo, asi zase tak potřebovat na tuhle činnost nebudeme, ale na výsledku se vám hodit bude. To ukážu ale později. A co my teď musíme udělat? Tak já, když se podíváte, tak logicky vidíte, že tady ta díra je posunutá o 90 stupňů oproti tady k tomu, na co chceme nasadit. Tak si to trošku změníme. Takže jediné, co já musím udělat, kliknout na to pravým a nějak plus minus si to natočit. Jenom opravdu plus minus, aby to aspoň trošku odpovídalo tomu, jak to má vypadat. Tak. Protože na ten zbytek se nám postarají vazby. A vazby vytvoříme mezi dvěma a více prvky. Takže například já mu řeknu, že chci, aby třeba tady tyhle dvě, jako kdyby kruhové části, tady ty dva válce, byly soustředné. Tak já kliknu na jeden válec, kliknu na druhý válec pomocí CTRL. A když to CTRL pustíte, tak vám teď naběhne tady v této spodní části tabulka. Tak já mu řeknu, to je tu čtvrtou, že to chci soustředný. A vidíte, že opravdu teďka to soustředný je. Tak. Další vazbou, kterou my tady budeme chtít udělat, tak je to, aby takhle na tom ten dekl byl nasazený. Tady ta druhá část na té první. A to uděláme úplně stejně. Podívám se, aha, takže já chci, aby se tato plocha dotýkala tady této plochy. Nějaký problém? Nebo něco? Můžeme poradit? Dobře. Takže teďkom na tohle je opravdu dobrý to, že vy si řeknete, co chcete s čím. Takže já se podívám, aha, tuhle plochu, aby se dotýkala tyhle plochy. Tak si na jednu kliknu, dám CTRL, kliknu na druhou, pustím CTRL a vidíte, zase tady mám nějaké vazby na výběr. Dokonce je tady vazba, jakože uzamknout. Taky nedoporučuju, je to dobrý, pokud vy se snažíte o něco aspoň přibližného, tak dejme tomu, ale ta vazba vám udělá to, že on bude ignorovat, jaká je tam kvota prostě na tom místě, kde se to nechali, vám to prostě položí a bude se vám do budoucna s tím blbě pracovat. Další možnost vazby je tady vzdálenost, takže vy můžete říct, že tahle plocha od téhle plochy bude vzdálená třeba 10 mm, 20 mm, kolik chcete. A pak tam byl ještě úhel. Pokud bychom my teď vybrali úhel, tak nám zakřičí, a to z toho důvodu, že my jsme mu řekli, ať je to soustředný. A já už teď nemůžu nějakým způsobem manipulovat tady s tím souhorným částí, protože pak už je vás vystřelit. To si každopádně můžete aj zkusit, když si kliknete pravým tlačítkem na ten prvek, tak už vám nejde otáčet, jak nám s tím šlo otáčet předtím, ale jde vám pouze posouvat nahoru vlastně. Dobře. Pokud by se vám, ano? Jo, to je takhle s tím otáčet jde, ale když jsme tam nedávali tu vazbu, jakože tady tuhle, ať je to soustředný, tak s tím šlo otáčet ještě takhle. Jo? Tak. Dobře. Takže teďkom už to tady máme teda takhle vytvořený, že to soustředný, a já mu řeknu, že chci, aby se to takhle dotýkalo. Těch možností je teda víc, jedna z nich je, že vy kliknete jak na tuhle plochu, tak pomocí CTRL i na tu druhou. Nebo vy víte, že chcete tohle, tuto horní část, aby se vám dotýkala tady z tohle části, je to taky možnost. Těch možností je tam vždycky víc, jak se to dá udělat. To znamená, já mu řeknu třeba tu první, chci, aby se tato plocha dotýkala této plochy. A mám tady ty vazby. Jo, vidíte, můžu zkusit úhel, dám ano, a vidíte, že mi to zežloutlo, to znamená, je tam někde nekonzistence, co se týče tady těch vazeb. Stačí dát CTRL Z a je to v pohodě. A nebo přímo se podívat do těch vazeb, to jsem nechtěl, a přímo tu danou konkrétní vazbu, která vám tam hobruje, tu vlastně zrušit. Takže dobře, tak já si tady tyto věci nedám. Kdyby se vám stalo, že byste třeba omylem přišli o tady tu tabulku, že by se vám neukazovala,
tady s těma vazbama, tak stačí tady nahoře vedle vložit součást, kterou jsme dneska používali, tak jsou vazby. Tahle vazba má výhodu v tom, že ona vlastně zjistí jakoby tu vazbu asi nejpravděpodobnější, kterou vy byste mohli chtít a rovnou vám to udělá. Takže například on se podíval, aha, mám tuto plochu a tuto plochu, co jiného bych s tím teoreticky mohl chtít udělat, tak mi to spojí. A nemusíte to řešit. Samozřejmě, ano? Vždycky? Já se právě zaučas, že ne, ale dobře. To je dobře, jak to spojí vždycky. Tak. Nebo takhle, já to myslím spíš tak, že kdyby teoreticky on to kolikrát udělal soustředně u něčeho. Protože když jsem takhle dával dvě věci, tak oni se mi... U soustředního mi to fungovalo taky. Jako jo, ale každopádně prostě to takhle... Jako takhle, kdyby to nešlo spojit, tak udělal si to další, co by šlo. No. Další pořadí. Tak, kdybyste to chtěli udělat, ale pomocí té tabulky, tak kliknu na jednu plochu, CTRL, druhá plocha, pustím CTRL a vyberete si tu vazbu ručně. Tak. A teď, když se podíváte, tak ano, už mě s tím nejde nijak hýbat, ale pořád se mi to takhle rotuje. A to je z toho důvodu, že my jsme mu neřekli, jak má být vlastně ta kružnice ukotvená. Pokud je to jenom kružnice, tak se to řešit nemusí, ale například u tohleto je docela důležitý, a to z toho důvodu, že tady máme ty díry. To znamená... To znamená, že abychom pak neměli problém s vkládáním šroubu, tak my si klikneme na jednu díru, kterou máme vymodelovanou, ze spoda klikneme na druhou díru, kterou máme vymodelovanou, a třeba teď se mi zrovna tady neobjevily žádné vazby, tak si tam dám ručně, to znamená, když kliknu na vazby, tak vidíte, že teď on prostě mi to udělal soustředný. Může to tam dát samozřejmě těch možností tam víc. To znamená, jak jsem to udělal, kliknu jsem na jednu díru, CTRL druhá díra, jakmile to CTRL pustím, teď mi to tady nezobrazuje, ale zobrazí se nám tady tabulka. Těma vazbama, pokud ne, jako mě, kliknu tady nahoře na vazby, vedle tady součást, vyberu teda, že chci tady tu soustřednou a uložím to. Teď, když se podíváte, jo, samozřejmě dávejte si pozor na tohle, že když si budete chtít zjišťovat, jestli se vám to ještě nějak hýbe nebo ne, tak je důležitý, abyste měli zrušený ty vazby, protože teď mě s tím třeba hýbat vůbec nejde, ale když v těch vazbách nebudu, tak je velká šance, že mi s tím hýbat půjde, protože jsem na něco ještě zapomněl. Tak, máte k tomuhle nějaké dotazy? Nikdo? Tak, jo, takže tohle byl takový jenom úvod tady do těch vazeb. Jelikož máme ještě čas nějaký, tak si můžeme vymodelovat ty šrouby. A zrovna vám ukážu, jak se dá udělat aspoň kosmetický závit, protože v SolidWorksu si buď ten závit, pokud ho chcete vidět 3D přímo, tak se musíte vymodelovat sami, ale pokud chcete jenom, aby tam fungoval jako vzhledový prvek, že tam ten závit je, tak existuje taky vlastně možnost, kde vy mu dáte kosmetický závit. Ale to vám ukážu až u toho šroubu. Dobře, tak pokud k tomuhle nejsou žádné dotazy, tuto sestavu opět uložíte jako sestava, nechám to jako sestava jedna, je to asi jedno. Tak, dobře, takže tohle tady máme. Pokud budete chtít, tak tady napravo vám svítí něco, čemu já říkám Google Chrome. To je taková ikona napravo úplně tady. A když to rozkliknete, tak vám tady vyjede tabulka se vzhledama, prostředí, s nálepkama. Nálepky jsou dobré třeba, když budete chtít dělat textury, protože třeba když jsem dělal desku, nechtěl jsem tam logicky dělat všechny ty dráhy, které tam jsou, tak jsem si stáhl jako kdyby fotku té desky a použil jsem to jako texturu. Je to ne? A nebo v praxi můžete udělat taky to, že použijete nějaký vzhled. Samozřejmě, že pokud budete dělat nějakou věc, která má k čemu sloužit, tak tady ve vlastnostech a tak budete vkládat nějaké informace, jako jakou to má váhu třeba, nebo z jakého je to materiálu, jaká je třeba hustota, takovéhle věci, to už tam pak budete vkládat, něco do počítače, on sám, něco ne.
je to taky dobrý vědět, pokud si budete chtít dát něco na 3D tiskárnu, tak vám tam vyjede, jaký je objem přímo toho daného ty sestavy nebo toho prvku, co chcete vytisknout a můžete si potom vyčet, kolik vás to teoreticky bude stát, pokud nemáte doma tiskárnu. Například s tím si pracuji úplně jednoduše, vím, že tady chci, že to bude z nějakého kovu, tak si pouze rozkliknu kovy, to je přímo v tom vzhledu, kovy, a můžu si tady samozřejmě přetáhnout nějakou barvu, vyberu si to na plochu, rotaci, celé tělo nebo tak, a můžu ty barvy měnit. Ale opět, připomínám tu věc, nedělejte ani tohle, jak jsem vám říkal, ať v té sestavě nepoužíváte skici, tak ani nepoužívejte moc tohle, protože opět tady se vám to obarví, ale v prvku už ne. Pokud vám to nevadí, že chcete mít nějaký prvek, který bude třeba šedej, nějaký defaultní, tak si to udělejte takhle, ale například pokud vím, že tohle bude mít tam jednu barvu, tak si prostě otevřete přímo ten prvek danej a v něm si tu barvu změníte. Jo? Dobře, tak teď si jdeme vymodelovat teda nějaký ten šroub. Takže to, co už víme, je, že když použijeme analýzu a to měření, tak to, co my už víme, že naše díra je tlustá 40 mm, kterou jsme pro ten šroub nachystali. A to, co my ještě musíme zjistit, jak moc ten šroub musíme udělat dlouhý, aby prošel skrz všechny tady ty vrstvy. Takže jednoduše kliknu na horní vrstvu, na spodní vrstvu a on mi říká, že vzdálenost od středu. Jo, jakoby, ale prostě, že ta vzdálenost je 150 mm, můžete si tady taky vybírat minimální vzdálenost, takže tady toho moc nevymyslíte, takže tady ta hodnota bude pořád stejná. Takže mi to říká 150 mm, dobře, takže já si vytvořím nový prvek, vytvořím si díl nějaký a začneme dělat šroub. Tak, takže dáme načrtnout skicu, přední rovina. A začneme u každého šroubu, uděláme si nějakou jeho hlavičku. Dobře, takže dali jsme si tady věc, kterou jsme ještě nepoužívali nejspíš, a ten mnohoúhelník. Teďkom si ho tady teda vytvoříme, samozřejmě když už si ho vytváříte, tak mu tady můžete říct, že bude mít třeba nevím 100 hran a máte z toho v podstatě kružnici, no 40 hran maximum dokonce. Nebo mu můžete říct, že to chcete třeba, aby to byl trojúhelník, tak mu zadáte, že chcete, aby měl 3 hrany a můžete si s tím dělat, co chcete. My jsme tam nechali nastavených těch 6, tak to tak zůstane. Takže já se teda podívám, vytvoříme si úplně náš vlastní šroub, který nebude ani v žádné knihovně, ani nebude normalizovaný, prostě něco, tak co chceme. To znamená, že vím, že teď ten průměr je 40 mm, jo, teď to mám napsaný. Takže si udělám třeba hlavičku, která bude mít 80 mm třeba. Dobře, takže já mu řeknu, že odsaď sem mi to udělej 80 mm. Dále, aby neměl problém, tak mu můžete kliknout tady na jednu z těch hran a teď je třeba vodorovná. A vidíte, že to je všecko, co jsem mu musel určit. Samozřejmě nemusíte mu ani dávat tady ty hrany, můžete mu dát tu vnitřní kružnici, můžete okolotovat tady těch možností. Jak to okolotovat je hrozně moc. Tak, přidáme teda vysunutím, kde mu řekneme třeba, ať bude, kolik, ať to je pěkně, aby byl třeba, no, 40 mm, nevím, moc asi už, no to už je moc, tak dáme 25 mm. Tak, a máme takový základ pro ten šroub, no. A my teďko budeme dělat něco, co se používá u toho, když si vytváříte šrouby, tak tady ty šrouby jsou po hranách, jsou takhle jakoby zkosené, tak na to budeme používat něco, nevím, jestli jsme to dělali minule, ale jmenuje se to odebráním rotací. A je to tady odebráním rotací, je to tady tahle ikona. A jak my s tím budeme pracovat? Takže, abychom udělali správně tady tu hlavu, tak se musíme podívat na nějakou rovinu. A hledáme takovou rovinu, která nám bude procházet vlastně tady těmahle dvouma bodama. Pokud žádnou takovou nemáme, což je, jo, máme, vrchní rovinu, vidíte, že ona prochází.
prochází jak jedním bodem, tak i tím druhým. Pokud by se vám stalo, že by vám to nesedělo, tak asi nejjednodušší způsob je si zajít zpátky v té skici a otočit si to nějak. Je to nejjednodušší, nebo si vytvořit vlastní rovinu, ale to necháme na jiný. Dobře, můžete si to zkontrolovat, jo, že to není nějak uhnutý, je to v pohodě. Teď přes mezerník si zase udělejte to, abyste to měli takhle pěkně, abyste viděli celou tu rovinu bez nějakého náklonu. Tak. Chcete někdo s něčím poradit, nebo můžu jít dál? Dobrý. Dobře, a teď přijde ta vlastně novinka, kterou jsem tady ještě neukazoval, a to je, když vy si teď kliknete na skicu. Nejjednodušší je třeba to, co jsem zjistil, když kliknete v té skice, tak tady byla někde vazba, jsem si dával, kde to bylo, tady vodorovný. Tak občas pomůže dát svislý. On to vlastně otočí o těch, nevím, kolik teďko stupňů, 30 nebo kolik toho nevím. A to vám ve výsledku pomůže. Nebo aspoň tímhle problémem, tímhle způsobem to vždycky řeším. Jo, tady u tohohle se dalo přidat vysunutím, jo. No, tak budeme pokračovat dál teda. Dobře, takže vybrali jsme si tady tuto rovinu, protože prochází tady těmahle dvěma body. Tady nemůžeme použít, u téhle by to nefungovalo a u téhle taky ne, protože neprochází bodem, ale půlkou té hrany a my potřebujeme přesně tohle. Jo, když vám to ukážu zhora, tak to vypadá přesně takhle. Toto je to, co my potřebujeme. Dobře, takže já si vyberu přesně tenhle pohled, abych takhle, abych viděl tu rovinu bez nějakého náklonu, abych to viděl krásně vodorovně s obrazovkou. A teďkom použiju přímku. A budeme tady, namalujeme tady takový trojúhelník. Jo, který je vlastně na té rovině a můžete ho vidět, že on je tady, tady takhle krásně namalovaný aj na tom. A můžeme si to okotovat, jak chceme, to znamená, já mu třeba řeknu, že toto má být třeba 4 mm, toto má být, nebo dáme 5,5, až jsme u té pěti pořád. Jo, takže si vytvoříte takovýhle trojúhelník. Ano? Jo. Takže to se teda udělá tím stylem, když to teda ukážu ještě jednou. Udělali jsme to teda tak, že jsem si vybral přesně tu rovinu, která mi prochází těma dvěma body. Řekl jsem mu, ať mi, že na ní chci malovat přímku nějakou, a řekl jsem mu akorát, z tohohle místa sem, seď sem a seď sem. Ono to vypadá, jako kdybychom malovali přímo na to, ale malujeme jako kdyby na tu rovinu, takže on to zatím s tím nemá nic moc společného. Jo, v pohodě? Super. Takže mu teda řekneme, dávali jsme to po pěti, takže mu zkoutujeme tady ty dvě strany.
aby to bylo teda těch 5 mm, když jak si to můžeme upravit, tak se nám bude chtít. A ještě potřeba jedna věc, protože když jsme používali ten prvek přidat rotaci, tak jsme si udělali polovinu, to znamená, že my si vybereme osu a namalujeme si ji skrz ten počátek, ty takhle do středu. Protože to, jak jsem už tady párkrát říkal, představte si to jako kružítko, jsem to zapíjí hned ten hrot, teď to vyšlu a kolem toho to budete, jak by byli. Pokud tohle máte hotový, tak tady stačí v prvkách vybrat tuto ikonu, se kterou jsme asi ještě nepracovali, a je to odebrání rotací. Když na to kliknete, tak vidíte, že on si automaticky z té skici vytáhl tu osu. Pokud by si ho nevytáhl, tak musíte kliknout semka a vybrat tu ručně, ale on to jinak vybírá. A přímo už nám to namaloval. Takže když já to potvrdím, tak vidíte, že máme relativně pěknou hlavičku šroubu. Je tohle všecko, co jsme pro to potřebovali. Stejně jako toho přidat vysunutím, tak jsme potřebovali tu osu, podle které to rotoval, a potřebovali jsme ten projekt, který jsme chtěli přidat to rotaci, v tomto případě odebrat rotaci. A ještě teda jednou to tady připomenu, proč jsme tady dávali tu osu. Když bych měl družitko, tak se to dávalo jeden moment, ten tak druhý, a tady takhle pomocí teď toho to odmítě. Proto jsme potřebovali osu, protože ta osa funguje vlastně jako jeden bod, pomocí kterého to má hotovat. Máte nějaký dotazy? Ten konec už bude jo, velmi jednoduchý, takže to už bude tak si doděláme šroub. Dobře, a ten doděláme teda už jednoduše tak, že mu řekneme přidání vysunutí, chceme to přidat tady na tuhle plochu a na ní si namalujeme kružnici. Thank you.
teďkom teda domodelujeme tady tu hřídelku, takže jsme mu řekli, že tady chceme malovat, udělali jsme mu kružnici, která se teďkom rovná, je to středu, která se teďkom rovná tomu průměru té naší díry a dáme pouze před vysunutím. A zjistili jsme, kolik to bylo, já jsem teďkom teda zapomněl, ale když se podívám zpátky do toho našeho modelu, 150? Paráda. Tak už se musím dívat. Takže jednoduše přidat vysunutím, 150, ale my tam potřebujeme ještě nějaké místo na matičku a nějaký to, takže dejme tomu, že tam přidáme třeba 180, nějaký 30, jak by to bylo zbytečně moc. No tak dáme nějakých 170. Tak. Jo, a teďkom jsme teda si vytvořili tady tu hřídelku, která jde ven z toho. Teďkom máme ten šroub pěkně modelovaný, jednoduše řečeno. Další krok, který je dobrý udělat, tak je použít zkosení. Zase prvky, šipkou zaoblení a tam bylo zkosení. Čau, čau. A tady mu to zaoblíme tady tu jednu hranu, která zkosíme. Necháme to na těch 5 a 45 stupňů. Ano? Samozřejmě, že Sokolská vám nabízí možnost normalizovaných dílů, které jsou, tady můžete se najít tady v knihovně, že vedle tady ona, a tam si můžete dát normalizované díly, máte tam čepy, matice, je tam úplně všechno. Přesně
tak. Ale ne, flex je moc barbarská. Tak, dobře, takže tady se... Takže dali jsme to dlouhý 170 mm. Protože ono to bylo nějakých 150 a nějakých 20 mm jsme tam dali jako tu rezervu pro ten šrouf. Tak, posili jsme tady tu jednu hranu, která byla 5 mm a 45 stupňů. A teď použijeme zaoblení, to už jsme taky dneska nepoužívali ještě. A klikneme na tu spodní kružnici tady. A řekneme mu, že to bude třeba, kolik dáme, 3 mm. Tak. A v podstatě jsme právě teď vytvořili šroub. Sice by mě asi někde zabili za to, že to je tak nenormalizovaný, ale to nevím. Tak, dobře, takže máme nachystaný tady ten šroub. A existuje tady, jestli to najdu, vložit... Kde to bylo? Tak, je to tady někde tady upraveno v tom vložení, nebo někde je ta funkce kosmetického závitu, teďko nevím přesně, kde to tam je. Jo, ne, tak tam ne, tam je chvíli. Ono je to někde jako, že tady přes tohle, to se dá vybrat. Ale to, co vám ještě ukážu, je tady tohle. Je to takový lokální příkazový řádek na vyhledávání. Takže tam, když si napíšete kosmetický závit, nebo teoretickém kosme, tak on vám najde kosmetický závit, který už mi ukazuje. Takže já, když ho potvrdím, tak já vlastně, on mi říká, že chce jako dostanit toho závitu, tak mi tady ukazuje, že tady chce nějakou kružnici. Tak já mu řeknu, dobře, tak mě dej tuto kružnici. A vidíte, že on mi ten závit už vymodeloval, ale ne moc pěkně. Můžete si tady vybrat, že chcete třeba nějakou DIN normu, nebo my vystavujeme naši ISO-norem. Vy můžete si tady vybrat, aj, jaký chcete, tady velikost toho závitu. No, tu už mám... Co říkáš? A ne, velikost šroubu, pardon. Ne, závitu. Můžete si tady vybrat přímo, jaký nastavení vy sami chcete. Ale to, co se vám bude hodit, když to zapnu ještě jednou, tak to, co se vám bude hodit, tak je tady, to jsem chtěl, jo, chtěl. Tak tady dole si můžete vybrat, že si to chcete naslepo, tady dole, a tam vy mu můžete říct, jak dlouhý ten závit vy sami chcete. Takže já mu třeba řeknu, že ten závit je třeba 10 mm a on mi vymodeloval. Samozřejmě, když dám 30, vyberu si kolik chcu. Takže já třeba vím, že budu mít šroub třeba až někde dole, takže mu tam přidám prostě třeba 60, nebo to je nějakých 70 mm třeba. Si můžeme takhle udělat závit. Jenom znovu připomínám, jedná se pouze o texturu, nikoli o reálný závit. Takže pokud byste si toho dělali třeba na třetí skárně příklad, tak ho tam mít nebudete. Tak. Můžeme si to tak uložit tam, jak jsme měli uložené všechny věci. A to znamená, že to je někde tady. Tak. A abychom to teda stihli, protože nevím, jestli stihneme matičku, to je taky rychlá, ale když tak to uděláme spíš, že zatím tam ten šroub jenom vložíme bez matičky a matičku uděláme příště. To znamená, zapněte si, nebo máte to všichni hotový? Nebo chcete někdo pomoct? Přihlaste se. Thank you.
jsem ani nevěděl, tak bylo, že vy si ten závit ani nemusíte sami dělat, je to nějaká nová funkce, kterou teď SolidWorks umí, a je to, že vy, když si dáte průvodce dírami, tak tady máte možnost závitu. A vy, když mu tady vyberete zase, že chcete tady tu kružnici dole, tak se s tím pracuje v podstatě ekvivalentně. Ano, ale jo, to je pravda, pak jsou zbytečný hry, no. Vy stejně můžete nastavit samozřejmě všechno, co chcete, tady momentálně udělám 20. Jo, takže vy stejně samozřejmě ty závity můžete vymodelovat. Ale třeba vidíte, že teď jsem ho ze srandy udělal jen takhle jakože úplně na drobno. Ale nedoporučuju vám tyhle závity dělat, ono ve výsledku je to pěkný. Jakože jo, šroub se vám tam krásně šroubuje, to je hrozně super. Ale pokud budete mít víc těchto prvků, tak se musí načíst víc detailů a pak budete mít zbytečně zasekaný počítač tím, že tam máte moc detailů. Takže pokud to jde, tak používejte tady ten závit. Stejně ve výsledku, když nebudete stejně nebudete tisknout, ale budete si je kupovat, tak je vám to v podstatě zbytečný. Dobře, tak si to teda uložte a otevřte si tu sestavu, kterou už máme rozpracovanou. Tak, to co my tady uděláme, že teda když už máme tady tyhle dva prvky sloučený, tak teď dáme vložit součást. A tady vidíte, jak jsem vám říkal, když vidíte na něčem pracujete a uložíte to, tak on vám to tady automaticky doplňuje. Pokud bych to teď vypnul a zapl to znova, tak už to tam nebude, protože on to jako kdyby zapomene. Takže já mu řeknu, že chci šroub a vložím si ho sem. Tak. Teď, jak už jsem řekl, je potřeba zase si ho nějakým způsobem upravit. Takže já zase kliknu pravým, nebo budu držet pravý tlačítko a prostě se ho jen takhle otočím, co budu potřebovat. A teď už ho tam jenom vložím, takže klikneme, tady ten válec, na tento válec a dám, že to chci sednutit, teda že to chci udělat soustřední. Potom zase tato plocha, CTRL, tato plocha, pustím CTRL, sednutit. Jo, a vidíte, že to tady takhle mám krásně vložený. Když budete chtít, tak tady máte možnost řezu, nevím, jestli jsem to neukazoval, ale máte tady rozkliknete, tak se můžete krásně podívat, když si berete nějakou odpovídající rovinu tady, tak se můžete přímo podívat, jak to, co jste tam vložili, jak to vypadá, takže například, když si to otočím nějak takhle, tak se můžu podívat, jo, nikde mi to nepřesahuje, je to dobrý. Máte tohle všichni? Chce někdo pomoct něčím? Nikdo. Dobře. Tak, to co SolidWorks taky umí, je abyste to nemuseli zase vložit součást, šroub a vkládat tam jednotlivě, tak samozřejmě můžete dát CTRL a vložit si ho tam. A to co ještě měl by tady fungovat, tady na pole, kde si ho najdu. Jo, tady je to kruhové pole, jo, je to v sestavě a funguje to úplně stejně, jako co jsme prozatím dělali, takže když to kruhové pole vyberu, tak mu řeknu, že chci tento šroub, si ho takhle nakopíroval, stejná rozteč a chci 4 šrouby. To, co jsme udělali v sestavě, lineární pole, tady jsme dali šipku a vybrali jsme si kruhové. A co jsme mu řekli lidský, když děláte nějaký pole, tak musíte říct, co chcete, jakým směrem to chcete, kolikrát to chcete a takhle. Takže jako první mě říká součásti pro pole. Takže dobře, buď můžu tady v adresáři vybrat šrou, anebo stačí na něho jen kliknout, je to úplně ekvivalentní. A teď jakým směrem? No tak já si beru třeba tuto kružnici, je to jedno. Ale ukážu vám to, co jsem vás varoval,
že je jedno, jestli beru třeba chtěl vybrat kružnici tady tu vnitřní, tak on mi to bude vytvářet kolem něčeho úplně jiného, než já po něm chci. Jo? A to tomu jsme chtěli. To znamená, vyberte si některou tady z těch velkých kružnic, řekněte mu, že tam chcete dát 4 prvky, mít stejnou rozteč a máte to tam krásně nakopírovaný a vlastně máte prostě tam. Samozřejmě všichni jsou maximálně zavazbený, protože jsme to vzali i s tou vazbou. Je dobrý taky nezapomínat na jednu věc, a to je to, že vy tady sice máte všechny ty vazby, co jsme tam dávali, ale když se podíváte ze zhora, tak ty šrouby jsou některý stejně natočený, některý jinak. A proto je dobrý kliknout i na ty stěny, se trl klidně na všechny, ideálně. A dobře, tak já mám po dvou, když to bude jako tři. No, to vadí. Dobře, tak pardon, po dvou. To máme to ještě po třech, nejprve. A kliknete na to, že chcete rovnoběžný. Pardon. Jednoduše, když to tam vkládáte, tak se snažte, abyste to měli všechno nějak pěkně natočený. To, co je taky dobrý předtím si ještě udělat, když už to tady budeme takhle pěkně kopírovat, tak už je teda dobrý rovnou si to maximálně jakože dát ty vazby. To znamená, když vidíte, že jediná vazba, která vám tady ještě hobruje, je tady to, že vám to rotuje, tak se dá použít jedna taková finta, a to, nebo finta je to spíš taková chytrá věc, a to je to, že vy si otevřete ten váš prvek, to je ten můj šroub třeba, když si otevřete, tak je máte úplně to stejný vzhledově, co je tady nahoře, takže já si třeba mu řeknu, že chci třeba tuto rovinu toho šroubu, podržím CTRL a kliknu tady na tuhle rovinu, která tam je, ta se teďkom týká toho celého, ta se teďkom týká, jo, té celé sestavy. A řeknu mu, ať je to rovnoběžný. Tím pádem on se mi ten šroub krásně natočí. A jediné, co jsem udělal, že jsem si bral dvě roviny, tady jednu tuhle, a jednu tuhle, a řekl jsem mu, že chcou byly rovnoběžný. Nic víc jsem mu ani neřekl. A teďkom už tam bude krásně fungovat tyto lineární pole, to znamená, teďkom už by to mělo být všecko pěkně natočený. Jo, tady to odpovídá, když mu zadám 3, taky to odpovídá, když mu dám 4, tak už se to trošku rozbilo. Ne, rozbilo to pěkně. Jo, tady když se podíváte, tak tady to teda samozřejmě, že on to nějak otáčí, takže teďkom ty šrouby nemáte jen tak halabala, jako kdyby nějak otočený. Takže jediné, co jsme dělali, maximálně jsme za vás byli jeden šroub a to, že jsme mu řekli, že tady tenhle válec chceme s tou dírou dát jako soustředný, můžete teda tady sednotit, je to jedno. Potom ten spodek té hlavičky tady k téhle ploše jsme dali sjednotit a pak jednoduše jsme vzali rovinu toho šroubu to, a třeba tady s touhle jsme dali, že chceme rovnoběžný. To vše. Tady mně se zdá, že prostě ty sestavy jsou takový víc intuitivní, než kdybyste dělali prostě nějaký ten prvek, protože vy mu prostě řeknete třeba vazby, ve mně tuto plochu a s touhle mu prostě dej k sobě. Nebo ve mně tohle a s týma to dej rovnoběžně. A přímo vidíte, co se děje už v tom výstelním a už se to líp zpracovává a je to jednodušší. Tak, zase si to uložíme.
Máte k tomu někdo nějaké otázky? Ano.